profesionální focení. Skvělé! Je to náročný, ono se to nezdá, ty modelky to mají docela těžký. Je to strašně náročná práce, protože člověk musí na všecko myslet, aby zrovna nemrkal v ten moment. Raz, dva, tři! Aby třeba v případě pořádně zatáhnul břicho. Marti, ty jsi moc bokem, jo? Pojď trošku víc diagonálně, takhle. Aby ta brada šla hezky dopředu, a ne takhle, že jo? A hodně jsme se převlíkali a museli jsme se podávat hodně, jako takhle, nás tři dát do nějaký hezký pozice, hlavně aby jedna z těch tří nemrkla, aby všechny tři se hejbaly hezky, aby to prostě nebylo, že ta jedna má najednou takhle u ruku. Je to těžký, je to, a proto veliké díky Lence Natašové, děkuji. Z boristky zády k Martě. Jo, z boristky zády. Chytí to nejen tak hezky, no, hezky. No, to my teda nejsme profesionální modelky, my nejsme ani modelky, ale jak to s náma šlo? Já myslím, že jste byli poslušní. A to je to směrodatný pro mě. Udělali jsme toho fakt hodně, stihli jsme několik kombinací stylu outfitu. A teď se směte. Ale ta poslušnost je pro režiséra a fotografa důležitá. No a který ten outfit tě na nás nejvíc bavil? No ty večerní šaty, ty já mám nejradši. S tím se dá hrát hodně a mám ráda takový jakoby kontroverze, to znamená ta poslední fotka, kdy jste si Martinu vzali na klína, sekalí na zadeček ve večerní robě, to ani Kovaříkový, tak to byla bomba. Ne! Hlavně to čtyřmují zadek. Věc jako vždycky vyrábí.